Dobrý den, vítám vás na videu, jak si postavit měření na RC článku. Postavíme si filtr, bude to dolní propust, její zlomová frekvence bude 100 Hz. A jdeme na to. Máte v nějaký formě Excel. Uděláte si v něm. Vy si u sebe doma hlavně vyjádříte, jak ze vzorečku pro zlomovou frekvenci spočítat buď odpor nebo kondenzátor. Já to tady vezmu trošku iterativně. Rozhodl jsem se, že odpor bude 220 ohmů. Ten kondenzátor udělám 10 mikrofaradů. Tady si nechám tu zlomovou frekvenci počítat. Srovná 1 děleno záruky 2 krát pi krát odpor krát kapacita a mám to v mikrofaradech, takže 10 na minus 6, konec závorky, 72 Hz. A já chci frekvenci 100 Hz. Vydám ještě ty herci. A je to tak, že já si to trošku zmenším, zkusíme 6, to je moc, 7, dobrý, 7,5, musí tam být. Co je 7,5, 7,2, krása, tohle mi stačí. Takže potřebuji postavit odpor 7,2 200 na ten kondenzátor mikrofaradů a 220 ohmů. Zapněte si programek Fallstart, v tom programku si dáte blank circuit, aby se to vynulovalo. A teď mačkám čudlíky na klávesnici. R-ko, C-čko, teď na pravém tlačítku v Inputs and Sources si dám tady AC Voltage to Source to Terminal, aby to mělo dva dráty. Dvojitý V jako wire, to propojím. Teď G, tady si dejte zem. A tady do toho rohu si dejte, sorry, tady si dáte analog output, bez toho to nebude fungovat. Tak, a na ten output si dáte osciloskop. Trošku to zrychlíme. To, co tady vlevo nahoře je napsaný, dobrý, funguje to. Tak, to, co je tady vlevo nahoře napsaný, je maximální hodnota té vlnky, kterou tady máte vidět. Teď je tady 1 V při 70,9 Hz. My budeme sem psát ty frekvence. Napětí mějte 5 V. A teď si tady změníme ty hodnoty. 220 Ohmů je ten odpor. A 7,2 mikrofaradů, dáte tam U, je ten kondenzátor. Teď si vyrobíme tabulku, do které to budeme psát. Takže frekvence v hercích a udělám si je 10, 20, 50, 100, 200, 500, 1000. No, ještě můžeme jít když tak dál, 2000, 5000. Máme 100 Hz, takže někde zhruba tady se nám to zlomí. Teď si dáme stupní napětí. To je 5 V, to je všude stejný, protože generátor pořád dělá 5 V vstupní napětí. Výstupní napětí se budeme psát ty výsledky. A tady bude útlum. Tak já tady dám třeba teď je to 4,8 V. To jsem si teď tak odhadnul, ale pak se na to podíváme. Ten útlum se spočítá jako výstup děleno vstup. Cože? Jo, on to vzal jako
desetinná čárka, výborně. Výstup děleno vstup, musí to být menší než jedna. Pak z toho budeme chtít udělat decibely. dB se rovná 20 krát logaritmus závorka tohodle, konec závorky. A teď tady budeme postupně odměřovat si ty napětí. Tady se na to podívám. První frekvenci, kterou chci nastavit, je 10 Hz. A tady vlevo je to číslo 4,975. 4,975. Prásk, krásně mi to tady funguje. Doporučuju, pokud nemáte jako dva monitory, tak si to tady napište na papír. Tam si napište ty čísla. Tady 10, 20, 50 sloupeček. To samé, co je tady v tom Excelu, tak si tady napíšu pod sebe. Tam si napíšu ty čísla, pak si je přepíšu do toho Excelu, abych se tady z toho neuklikal. Já to teď zapauzuju, spočítám si ty napětí, ať na to nemusíte koukat, jak tady furt klikám. Tak udělám ještě třeba dvě, takže dáme teď 20 Hz. Enter, chvilku počkám, než se to tady vlevo stabilizuje. 4,904. 4,904. Dáme 50 Hz. 4,476. 100 Hz. A už vidíte, jak se to trošku zmenšilo, ta amplituda, protože už mi tady zabírá ten kondenzátor. 3,544. A teď už to vydělám sám. A v tuhle tu chvíli tady mám všechny ty číslička. Tady si protáhnu dolů ty útlumy. Jeden. Druhý. Bezva. Abych to teď měl vedle sebe a hezky se z toho dělal ten graf, tak já si ty... To dám tady, kde si to Ctrl-C, Ctrl-V přesunu doprava. Ctrl-C, Ctrl-V. Aha, tak to uděláme jinak. Tak rovná se tohleto. Dobrý, to už funguje líp. Možná snížím počet desetinných míst. Tak jako na... Jedno, no, už tam nic není, tak na dvě. Tohle to je vaše tabulka do protokolu. Tohle to, mimochodem tady se přepínají evropský rezistory a americký rezistory. Tohle to je vaše schémátko. A teď ukážu, jak udělat graf. Zkusíme štěstí, jestli nám to bude fungovat. Ne, ježišmarja, to vypadá různě. No. Ale asi je to správně. Každopádně, v nějaký formě musíte zapnout logaritmickou osu. Tady se to dělá tak, že na ní klepnu, najdu si tady logaritmická stupnice, zapnu to, prásk, smetám. Další věc, ten graf vypadá opravdu ohyzdně. Sice to tvarově sedí, ale já bych to chtěl vykreslit. Spojnicový graf. To skoro vypadá, že mi někde ujelo nějaké číslo. No 4, 5, 9, 8, 5, 0, 4, 9, 9. Na těch 2 kHz mám asi nějakou chybu. Já se ještě podívám, jednou dáme 2 kHz. To musí je krásně plynulý. 0,25. To je správně, tak zkusíme těch 1000 Hz, jestli je dobře. Celá 5.
Ta tabule by tam neměla být. Tak už jsem objevil, v čem byla chyba. Problém je v tom, že vy když pak zvyšujete tu frekvenci moc a vznikne vám tam takováhle nějaká čárka, třeba něco takovýhodle, tak ono už se to správně z toho nevyčítají ty amplitudy, takže vy vezmete kolečko od myši a takhle to postupně budete přibližovat, až se vám tam objeví tyhle ty jednotlivé vlnky. Třeba si to trošku zpomalte, tady simulační rychlost. A tohle to je to napětí. Když tady budete mít jenom takovouhle čáru, tak to nefunguje. Musíte tam vidět ty jednotlivé vlnky. A ono je to vlastně na osciloskopu, tam by vám to odečítání taky blblo. Takže si to musíte opravdu takhle, chvíle vlnky tam vidět, chvíle moříčko, to je těch 5000 Hz, a když tam dám 2000 Hz, a už to zase funguje hezky. Tady máme nějakých, trochu to zrychlím, 383 mV při 2000 Hz. Takže tady 0,383. Vyjde vám tohleto. A to je váš krásný graf. Všimněte si, na 100 Hz, to je naše zlomová frekvence, v tabulce by bylo dobré to takhle vyzvýraznit. A tak tam byste měli mít útlum 3 decibely. A se trošku zrychlím. 4,193. Tak to, že to nevyšlo. Tak už jsem to zjistil, nevyšlo to, protože jsem se tady do toho drpnul tlačítkem. Takhle jsem si šťouchnul to a změnil jsem si tu hodnotu. Tak, ještě jednou. 4,7 mikrofaradů. A teď si to musím proměřit. Teda ne 4,7, ale 7,2 mikrofaradů. A teď si to musím proměřit celý znova. Tak toho už vás ušetřím. Každopádně vyjde vám něco takovýhodle a na 3 decibele, na té zlomové frekvenci, vám to spadne na minus 3 decibely, nebo něco v tom stylu. Bude to spíš třeba minus 2,98 nebo minus 3,02. A vy v závěru můžete hezky udělat diskuzi, že jste nemohli najít takovou přesně součástku a jak se to celý chovalo. Tak jo, to je všechno. Díky za pozornost.